Tak už jsem tady zase. Ahoj. Tohleto video mělo být původně součástí toho minulého, kde jsme se dozvěděli, co se všechno dělo v LEGO Storeu, ale já jsem si říkal, že už by to bylo asi moc dlouhé, a takže si na to uděláme samostatné video. A tady je. Já jsem si totiž dovezl z LEGO Storeu docela dost věcí a moc rád bych vám je ukázal a samozřejmě za ně taky náležitě poděkoval. Mám totiž asi úplně největší tašku, co jsem si kdy z LEGO Storeu dovezl, a ta vypadá takhle. Líbí se vám žlutá IKEA taška? Nekupujte si modrou. Vemte si žlutou LEGO tašku, která je ještě snad dvakrát větší než ta IKEA. Ale nebojte se, ta není úplně celá plná. Já jsem ji prostě jenom potřeboval, protože tuhle tu velikost tašky ještě nemám. A jako jo, trošku mě překvapilo, jak moc velká je. Dával jí Baraduru a ten, jak už víte, tak mám. A jako upřímně vůbec nevím, co s tou taškou budeme dělat. Každopádně to dneska udělám trošku jinak, protože si myslím, že z těch ostatních záběrech na dárečky nebyly ty dárečky úplně vidět, a tak si ten záběr trošku přiblížíme a dáme si záběr pouze na ruce a na ty dárečky. Tak, takhle to bude asi lepší. Tak pojďme na to. Ještě před samotným srazem mi od Davida Forka přišla tohleta krabice. Ukazuju to schválně ještě v krabici, protože to má opravdu bytelně zabalené. A toho si moc vážím, protože v krabici najdeme spoustu obalového materiálu, ve kterém se skrývá tenhle ten Polybag TIE Interceptoru. Přišly mi dva. Jednou jsem, jak už jste viděli na videu, dal Honzovým kostkám a druhý byl pro mě. Tenhle ten polybag jsem docela dlouho chtěl, protože se mi strašně líbí ten potištěný talíř tady vepředu. A děkuju moc, Davide, fakt moc si toho vážím, se žustej. V průběhu srazu jsme se taky stavili u Spiruse, u kterého jsem měl už od 1. května 3 sety, a to tenhle, tenhle a tenhle. Byl u něj proto, že jsem mu trošičku dopomohl k tomu získat bonusy k May the 4th, a tak jsem je kupoval přes něj, ale jelikož jsem byl v Praze, tak byl nejvyšší čas si je vyzvednout, aby jsme je společně mohli postavit. Takže Spirusi, děkuju ti, že jsi mi je tak dlouho přechovával u sebe a doufám, že si bonusy užiješ naplno. A pak je tu taky jedna jediná věc, kterou jsem si já v LEGO Storeu přímo koupil, a to je tenhle ten Tusken, o kterém už taky docela dlouho mluvím a tak ho konečně ve své sbírce mám. Od Mrkvíka jsem dostal tenhle ten Super Ninjago časopis nebo knížečku, kde je Lloyd, kterého já ve sbírce samozřejmě nemám, protože Ninjago nezbírám, a takže děkuju za přidání další figurky do mé sbírky. Tahle ta 100% nějaká na jméno nepůjde a nechám si ji, protože darované figurce na nohy nehleď. Děkuju. Dostal jsem taky vizitku na kanál Feel a Brick, na který se určitě podívejte, protože on řekl, že do Vánoc bude sbírat odběratele a za každý jeden odběr přidá korunu na jeden LEGO set, který na Vánoce koupí nějakému dítěti, které si ho nemůže dovolit, a my samozřejmě chceme, aby jeho peněženka byla co nejprázdnější, takže mu tam ty odběry klidně nahažte. Děkuju, Fílo. Od Kubiváši jsem dostal jeho vlastní knížku Deník neúspěšného muže. To je super, fakt se těším, až to přečtu, protože to vypadá zajímavě. A dokonce to bude mít asi něco společného s nějakou kapelou, což by mohlo být dobré. Mám to i s věnováním. This is the způsob náš, Kuba Váša. Kubo, děkuju moc, děkuju moc. A taky jsem dostal svoji druhou kresbu a ta je naprosto úžasná, protože zachycuje můj sick fic i s tímhletím růžovým bleskem, ale ne v podobě klasické figurky, ale v podobě figurky z Friends. A já teda jako musím říct, že se mi to fakt líbí. Je to od Jara Briggs a je to úplně úžasný. Děkuju moc, to si 100% někde vystavím, protože já bych to takhle životě nenamaloval a vypadá to fakt strašně dobře. Díky, Jaro. Od Jáchyma se mi vrátili zpátky moje dvě figurky. Dělá úplně úžasné moky, tak se určitě podívejte na jeho kanál nebo na jeho fotky na Discordu. Vždycky to stojí za to a tyhle ty figurky tam budou figurovat. Od Ipsyho jsem dostal 3 pardubické perníky. Vypočítal to úplně přesně, protože jeden bude můj, jeden bude syna a jeden bude LSR. Děkuju, Ipsy, ale to ještě není všechno, protože od něj jsem taky dostal tyhle ty pletené ponožky. Podívejte se. A co je na tom nejlepší? On ty ponožky pletl sám, přátelé. To je něco, co bych já v životě nedokázal a strašně moc to oceňuju. Děkuji, Ipsy. Přímo z LEGO Storeu jsem si dovezl taky dárečky, a to kromě zážitků nové razítko do pasu, které je krásné a spaceové, a taky tyhle ty 3 nálepky, které se tam dávaly za splnění úkolů, a já za ně moc děkuju, protože vypadají hustě. Nechám si je asi v tom pasu, anebo je možná použiju někde jinde. Krom toho mám ještě tuhle tu brožuru, kterou jsem teda upřímně ještě neprozkoumal, ale vypadá taky zajímavě. Díky. A z Brusu nový LEGO katalog od června do prosince, který jsem teda taky ještě neprozkoumal, ale určitě v něm bude spousta a spousta novinek. Pak jsem taky dostal toto a toto. Krásně se jim potkali dva, a takže můžu říct, že mám 2 kraby a 2 racky. A za tyhle ty 2 sety děkuju Afulu Rádesovi a Monči Plotový. Děkuju moc. Tato krabice je od Davea, ale v ní nejsou pouze věci od Davea. Tohle je od Afrobrika. Jsou tady separátory, které se určitě budou hodit, a nějaké náhradní dílky, které 100% využiju na stavbu našeho baráčku. Pak je tu tahle ta figurka, kterou jsem vyměnil právě s Afrobrikem během mění figurek.
Díky, tu jsem ještě neměl. Tahle figurka, kterou jsem měl s Drillaxem, a je to další část mé rozrůstající se Nexonite sbírky. A pokud vím dobře, tak už mi z hlavních hrdinů chybí jenom jedna figurka, tak doufám, že ji časem taky zaženu. Další jinou figurkou je tahle, tu jsem taky neměl, takže taky díky moc. Pak je tady tahle figurka a tahle figurka a k ním patří ještě tyhle ty super battle droidí nohy. Ukazuju to schválně takhle pospolu, protože tyhle ty dvě figurky jsme vyměnili. A pokud jste viděli video ze srazu, tak jak jsem se snažil vylovit toho super battle droida, tak tohle je to jediné, co z něj zbylo. A tyhle ty tři věci jsou všechny od jednoho člověka. Ještě jednou se ti omlouvám, doufám, že jsi v pohodě s tím, jak jsme se vyrovnali a děkuji moc za jméno. Pak je tady nějaká space figurka, tam upřímně vůbec nevím, co je, ale 100% se na ní podíváme až po videu, ale buď tam bude tahle, tahle, anebo Blacktron. No a pak je tady spousta a spousta separátorů, které se 100% hodí. Děkuju, Dave, děkuju vám všem za separátory. Jak říkám, ty se vždycky hodí a vždycky jdou využití, protože člení na kytičce se dost mění a já se snažím nechávat si je všechny na těch separátorech, abych je nemusel tisknout pořád dokola a dokola a dokola, takže tohle je super věc. No a krabička je od Savory Bricks a jelikož je moje první, tak si ji nejspíš asi taky schovám. No a když jsme tady měli figurek, tak i v LEGO muzeu se nám zadařilo. Já jsem tam vyměnil tohohle toho astéckého bojovníka, který je podle mě úplně úžasný a luxusní. Pak taky tohohle toho Turbanoviče, který se mi taky moc líbí. A s velkou, velkou pomocí legáčka jsem vyměnil ještě tuhle tu boxerku, ke které jsou i vlasy a je podle mě úplně úžasná. Od Lukáše Tuzara jsem odkoupil tohleto torzo s nožičkami R2D2, které má i zadní potisk. A tak určitě poznáte, z kterého je setu. Já ten set nemám, a takže se mi ta figurka 100% hodí. Od legáčka jsem dostal ještě snowboardiáka, který je skvělý, úžasný, má bílý snowboard, což mi se hodí, protože já mám taky bílý snowboard a přidám ho určitě mezi ostatní figurky. A děkuji moc legáčku. Pokud byste chtěli dobrou snad mít, mám tady ještě Triceratopse a Barbarku, které jsem ochotný mít, protože mi zatím zbyly. A jdeme dále. Od Fandy do Lega jsem dostal tuhle tu úžasnou tajlu s nápisem SRAS 8.6.2024, kde je moje hlavička a Rádesova hlavička. Děkuji moc, Fando, tu si 100% schovám. Vystavím a bude jim připomínat, co jsme letos dokázali. Děkuju. Ale k tomu jsem ještě dostal tuhletu kostku. A to nejen tak náhodou, protože na tu kostku patří ještě tyhle ty úplně úžasné puclíky, které dohromady složí celý kompletní plakát naší akce. A to si myslím, že je něco úplně hustýho. Strašně moc se mi to líbí a děkuju moc, Tomáši, protože tohle je fakt pecka. Je to neuvěřitelné, ale ani tím ještě pořád nekončíme. Od Vaška Sladkého jsem dostal tenhle ten balík, který se mnou celý kompletní vyměnil za jednoho jediného pastrce s kozou. A já upřímně ještě pořád vůbec nevím, co v něm je. A tak ho pojďme společně rozdělat. Tak, co to máme? Je to tohle ta krabička s tímhletím Mandalorianem, ale já jak Vaška znám, tak si myslím, že tam ten Mandalorian nebude a že tam bude něco úplně jiného. A proto to rozbalíme, co nejrychleji a nejšikovněji. A uvnitř se nachází, přesně jak jsem říkal, není tam Mandalorian, je tam tahle ta naprosto úžasná figurka z Toy Story, kterou já úplně miluju. Tohle to je moje nejoblíbenější figurka z Toy Story, protože jeho je úplně skvělý. Děkuju. Pak jsou tady další balíčky, které jsou nastříhnuté, a tak zkusím ty figurky dostat ven co nejopatrněji, abych je neponičil, to by byla škoda. A hnedka první balíček je dokonce i zavřený úplně, takže to zkusím nějak opatrně otevřít, aby zůstal v co možná nejlepším stavu a dostávám tuhle tu zaječici, která teda vypadá úplně luxusně a strašně moc se mi líbí. Upřímně teda vůbec nevím, jak se tahle ta figurka jmenuje, a tak pokud mi to někdo z vás řeknete, tak budu moc rád, ale je skvělá. Jako další je tu tenhle ten sáček, ale co se v něm nachází? Tahle úžasná růžovo-černobílá mini, za kterou taky strašně moc děkuju. Další sáček je série 17 a ten mi teda udělal obrovskou radost, protože v něm je trpaslík, po kterém už docela dlouho pasu. To je boží, děkuju. Ještě jeden Batmaní sáček a v něm je něco mezi Batmanem, Rexárem a Wolverinem, což mě jako fanouškovi Warcraftu dělá opravdu obrovskou radost. Díky. Máme tu ještě jeden balíček z Batmana a ještě jeden balíček z Batmana. A taky rozbalíme oba dva najednou. A z jednoho sáčku nás vypadne orka, která je úplně úžasná. A z toho druhého tady Robin, který má dokonce i repelent proti žralokům. Což vzhledem k tomu, že Mr. Shark nás raz nedorazil, asi docela zafungovalo. Tady jsem od Vaška dostal papírový sáček a i když má číslo 2, tak můj je to úplně první papírový sáček. Takže si ho taky schovám, protože žádný ještě nemám. Zatím jsem žádný objevil. A i když tohleto video vyšlo až po streamu, kde jsme stavili Baradur, tak tenhle ten byl opravdu první, natáčel jsem to večer předtím. Děkuju, Vašku. Ale jestli se nepletu, tak ten největší klenot od Vaška by měl být v této krabičce, protože i když to je Marvel krabička, tak v ní se nachází samozřejmě opět mystifikovaně úplně jiná figurka, která je v sáčku, který vypadá takto. A vy už podle mě určitě víte, co tam je za figurku, že jo? A je to opravdu tak. Je to Hans Mulman, díky kterému já můžu prohlásit, že druhou sérii CMF Simpsonů mám kompletní a za to ti, Vašku, patří obrovský dík. Děkuju moc,
Tohle toho si opravdu strašně moc vážím. A tím se dostáváme k šárce, která toho dovezla taky mrak. Dostal jsem o ní tenhle ten malý setík z časopisu a Razer Crestu není nikdy dost. Děkuju. Prosím na tyhle ty úžasná duplo zvířátka, která věřím, že bude milovat a budou se mu strašně líbit. Mají i druhé obličeje, hele. To je pecka. Co mě osobně přišlo úplně geniální, je toto. Tohle je podle mě úplně nejlepší využití Lego kostek, protože tu máme možnost číst nápisy pro slepé. Máme tu Play Well, což v překladu dánštiny znamená Lego. Tohle je geniální a nedá se to úplně jednoduše sehnat, takže děkuji moc, Šárko. No a když už jsme u něčeho prosina, tak jsem taky dostal tuhleto krabičku s jasnými instrukcemi, že to můžu otevřít, ale nesmím to sníst. Protože tohle je prosina a jsou tady takovýhle úžasný Lego hlavičky. A kdybyste cítili, jak ty Lego hlavičky voní, provoní mi to tady krásně celý Lego dům z kořicí, to je prostě bomba. Jako nevím, jestli nějakou nesním, protože vypadají strašně dobře, ale odolám. A jestli se se mnou s tím podělí, tak ochutnám. Jinak to nechám, celé pro něj. Děkuju. A pak tu mám ještě od Čárky jednu naprosto úžasnou věc, kterou je tenhle ten kostlivec, který tohle není jen tak samotný sám o sobě. Na ní totiž ještě patří tohle. A já tohle toho svítícího ducha už fakt dlouho scháním. A takhle v kombinaci s tím kostlivcem je úplně skvělý. A nemyslím dělat tohle. A to si myslím, že budu dělat dlouhé a dlouhé hodiny, protože tyhle ty starý kostlivci mají úplně úžasný ruce. Oni to pak změnili, protože tenhle ten malý čep se velice rád urvával, ale prostě toto. Je skvělý. Děkuju, Šárko. Děkuju moc. No a závěrem tady mám velký mrak časopisů, které jsem dostal od vás všech pro děcka do legovny. A to je úplně úžasný. Děkuju, tady jsou dokonce i nějaké kartičky. Hustý. Děkuju. Děkuju Šárce, děkuju Fiskýzovi. Děkuju vám všem. Napište mi schválně, prosím, všichni do komentáře, kdo jste přišli s časopisema. Protože tohle děcka určitě ocení a budou z toho mít velkou radost. Děkuju moc. A ukončíme to tím asi úplně nejoriginálnějším dárkem ze všech dárků. A ten přišel od Lego stavitele. Bohužel vám ho nemůžu ukázat, protože už je zlikvidovaný, ale od Lego stavitele jsem dostal svíčkovou. Jeho vlastní svíčkovou, kterou vyrobil svýma vlastníma rukama, byla naprosto úžasná, skvělá, moc mi chutnala, maso krásně jemňoučký, knedlíky úplně rozpadavý, omáčka skvělá. Děkuju moc Lego staviteli. Fakt výborná svíčková. Chválím a ještě jednou děkuju. Moc rád bych poděkoval vám všem za všechny dárečky, protože jsou naprosto úžasné, skvělé a moc si jich vážím. Děkuju, že jste dorazili na sraz, děkuju, že jste si užili den spolu s námi a děkuju, že jsme tak úžasná komunita. No a na co taky nesmím zapomenout je plakát, na který, jak doufám, se mi většina z vás podepsala a určitě půjde někde vedle toho prvního plakátu, protože to vypadá prostě naprosto úžasně. Všem vám znovu děkuju. A mám tu ještě jednu věc, která by vás mohla zajímat. A tou je tohle. Tohle je Milky Way. Set, který má asi tak 153 000 různých dílků. Vypadá velmi zajímavě. Je takhle krásně barevný, je plastický, dá se pověsit na zeď a my si o tenhle ten set uděláme soutěž. Ale kdy ta soutěž bude a jak bude probíhat, to vám řeknu, až splníme jednu první podmínku a to je 4000 odběrů mého kanálu. V současné době nám chybí asi tak necelých 40 lidí, aby jsme to splnili a tak je jenom na vás, kdy soutěž o tenhle ten set bude a kdy se dozvíte, jak to bude probíhat. Ještě jednou vám všem děkuji, sraz byl úžasný, dárečky jsou krásné, vy jste byli skvělí, já jsem dorazil domů asi ve 2 ráno, úplně vyřízený, ale myslím si, že další ročník bude ještě o kousek větší. Tak se mějte a zase příště. Ahoj!